Letošní Lednicko-Valtický hudební festival přilákal mladé hudebníky a návštěvníkům chce přiblížit mladou tvorbu domácích i zahraničních mladých autorů. Mladé autory ale i doplní renomované hudební soubory a orchestry. Letošní hudební festival je o mladých. Před chvilkou jsme měli možnost slyšet mladé z broumovských kurzů. Děti zahrály, ukázali vlastně to mládí, ten entuziasmus. Kam se můžeme podívat v rámci celého hudebního festivalu? Letos už jsme začali. Dneska máme dvě akce. Večer zahraje Vojta Nýdl s Beatou Hlavenkovou a kapelou, zahrajou na Vinařství obelisk. Prolog k tomuto festivalu se konal na torzu jihomoravského Kačetsdorského zámečku. Blíže nám místo popsal sám historik Daniel Lička, který má k zámečku nejbližší vztah. A jak nám sám prozradil, zabývá se touto stavbou již od své 6. třídy na základní škole. Je to pozůstatek torzo loveckého zámečku, které si nechal vybudovat polní maršál Jan I. Josef z Lichtenštejna na začátku 19. století v době nebo v časech, kdy se budují ty ostatní salety v lednicko-valtickém areálu, jako je Radnevu, Rajsna, Tři Grácie a jiné. Jak bylo řečeno, sloužilo to skutečně jako lovecký zámeček, přesně ta budova měla dvě části. Ta reprezentativní za námi, to je ta takzvaná voluptuární, tou, kterou se kníže chlubil, že na to má, tou krásnou, kde se během parfózní hodu, tedy hodu na vysokou zvěř v podzimních měsících, to by začalo přibližně za 3 týdny, kdyby to existovalo v těch časech, tak tady panstvo snídalo, nebo naopak tady okusovalo to, co během dne ulovili. Na to pak navazovala ta hospodářská část, ty křídla myslivny, kde dneska teda stojí stany a bude se tam podávat kvalitní a dobré víno. Stavba existovala až do 60. let, poslední hajny Michal Kico tady sloužil v letech 1945 až 1953, pak se začala budovat tzv. Železná opona, jeho pobyt byl nežádoucí, musel odejít, stavba se změnila v Sedík, v 56. vyhořela, 1957 začínají zaměstnanci tehdejších státních lesů bourat tu zmíněnou myslivnu a v 60. letech vojské pohraniční stráže to využívá jako stavební materiál a máme z toho dva krásné rodinné domy na ulici Polní ve Valticích. Máme podporu jak ze strany města, z dobrovolného svazku obcí, máme podporu i z rakouské strany, ze strany Bernanštávu a těch přidružených obcí Rheintal, Katzendorf a máme podporu i co se týče nejenom valtických podnikatelů a mecenášů, například pan doktor Ivo Marek dal nemalou částku, pan Jerry Fabičovic taktéž přispěl a mnoho dalších, všichni jsou vyjmenovaní na informační tabuli. Mám velikou radost, že se nám podařilo s Jirkou Partikou toto dát dohromady ještě, že právě začíná tady provok celého festivalu i s ohledem, že podle mých výzkumů by toto měla být první akce od dob času z Lichtenštejna, takže minimálně taková akce tady snad ani 100 let nebyla. Zahajovací koncert se konal pod záštitou starostky obce Bernardstahl, Katzendorf, Doris Kellner a pod záštitou starosty Valtic Aleše Hofmana. Also für uns, für Katzendorf und für die Großgemeinde in Bernardstahl ist es eine wunderbare Eigenschaft. Co pro vás znamená oživení zámečku? Je to pro nás, jako pro obec Bernardstahl z části Katzendorf, velmi báječná a krásná budova. Je to každopádně velmi zvláštní okamžik. Je toto oživení zámečku pro obec významné? Ano, pro nás v této obci, kde turisty nemáme a většina návštěvníků navštěvuje Valtice a Lednice, je to složité. Bohužel my tady turisty nemáme a hledáme právě místa, kam bychom turisty mohli přilákat. Und somit, es gibt schon Weghinweiser, dass man das unter anderem für die Touristen auch nutzen und besuchen kann. Co pro vás znamená obnovení a rekonstrukce celého Kačetsdorského zámečku? No tak samozřejmě má to velký význam pro město jako takové, protože se rozšířila nabídka pro turisty, které místa můžou navštěvovat, takže je to jako velice dobré, pozitivní, protože z ničeho, které bylo prakticky zarostlé, tak spolek Katzendorfského zámečku opravdu odvedl velký kus práce a jim třeba za to poděkovat. A jakým způsobem podporujete právě tento spolek? Tak samozřejmě přispíváme každoročně na chod tohoto spolku, snažíme se pomáhat i co se týče nějak zviditelnění. Soubor mladých hornistů v podání studentů z letních kurzů Broumov navodil příjemnou lesní atmosféru. Návštěvníci se mohli zaposlouchat do tónu zlatých tub a lesních rohů. Poté se za doprovodu historika Dana Líčky vydali na komentovanou prohlídku o historii zámečku. Tento prolog a vlastně celý festival by se ale nekonal bez podpory okolních obcí a partnerů. Břeclav je součástí již 8 let celého Lednicko-Valtického hudebního festivalu. Co pro vás znamená tady ta spolupráce?
No, já si myslím, že je to velmi, pro mě je to osobně velmi význačná událost, že jeden z ten prolog, jeden z těch jako úvodních koncertů je tady na tom torzu Kacelzorského zámečku. Já osobně mám velmi citový vztah k kterému lednickému valtickému areálu, včetně všech saletů. Já jsem moc rád, je nám věrná společnost ZTP Group, ZTP Akademie a spousta dalších prostě měst, které souvisí s lednicko-valtickým areálem, Břeclav, Mikulov, hlavně Valtice a Lednice, ministerstvo kultury, bych vyzvihl, a spousta dalších i drobnějších mecenášů, kteří pomáhají k tomu, aby vůbec festival mohl proběhnout, aby mohl růst a i tohle to vlastně takový happening není jednoduché uskutečnit, protože potřebujete sem dovést elektřinu, prostě tady vlastně tyhle ty základní věci nejsou, takže jsme rádi, že tu podporu máme.